Na vědomost se dává, že 2 příšery přijeli, musíte jim povinně zatleskat. I hned. Už se nemůžu dočkat, až je představím. To jsou tady hovada. Tak pojď vstupovat. Tada! Ježiši, podrž! A do prdele, já radši zaparkuju kočár. A kurva. Tak pojď, ty mezona obludo. Máš co z těla. Však jo, dobře, v pohodě, v klidu, to zvládneme. Nerozčiluj se. Přetvařuj se, prosím tě. Dělám, co můžu. Ty skurvení zasraní kokoti čumijou. Furt čumijou, skurvení zasraní kokoti. Ale prosím jo, tě. čumijou.